Kam jedeme? Ani vlastně nevím. Aha. Už je to tady. Co píšeš? Co píšu? Dělám si poznámky. Důležitý body. Tady je ta stýna, no? Jsi neposlouchal text? Ne. Vidím starou blu. Musíš se adaptovat na noční vidění. A ne oči, když víš. Jo, machá na hlavu, vole. Thank you.
zákazníkovi. Klobásy na pivě?